Čus a žvrnika a dneska tady máme po dlouhý době něco sportiv, yes! Čus! Dáme si dneska lidi takovej hide and seek, akorát se South Parkem a to je asi nejoblíbenější seriál Portyho, takže to bude hodně zajímavé, protože už to vidím, jak Porty tady začne zase po dlouhý době mluvit, prostě. Počkej, kde jsi vzal to, že můj nejoblíbenější seriál je South Park? Protože vždycky, když jsme spolu mluvili, jak jsem o tom začal kecat. Vždycky? Jo. To bude tím černým humorem a těma sprostýma slovama, to je pravda, ale hnedale, jako každý člověk, i já jsem dospěl. Sakra, tak to je vřít. Ale ti... Tohle to fakt nedopadne dobře, já už to úplně totálně vidím, ale nicméně lidi, pokud byste chtěli nějaký podobný, zase další takovýhle hide and seeky za třeba i nějaký jiný prostě postavičky z nějakých určitých různých seriálů, tak nezapomeňte určitě hodit like a prostě ano. Pořádně to tam nobumbujte, aby jsme tady sportem zase něco podobného takhle natočili. A samozřejmě hoďte tam ten odběr, jo, chápeme se. Hlavně ten odběr, zvoneček, ten je nejdůležitější, protože prostě YouTube to tam neposílá, takže hoďte si tam ten zvoneček, ať vám to prostě přesně tak. A rozhodně tady to video sledujte až do konce, protože pokud chcete po dlouhý době vidět tady to naše duo, Vendorty v akci. Přesně tak. Kámo, sledujte až do konce. Teď jsem si nejvíc vzpomněl na Dreamcraft. Přesně tak, já taky. Do hajzlu, taková nostalgie. Ale nicméně, vrneme se do toho, protože nějak bychom to teda ještě měli asi osvětlit, jaký jsou pravidla a podobně. V podstatě jde o to, že jeden z nás bude hider, druhý den bude seeker, klasika hide and seek, že jo, normálka. Ten, co bude hledat, si bude moct vybrat tady za těch 4 armorů, který tady máme. Máme tady armor za Wendy, já si nepomenu, jak se jméno boha, to vidíš ty všechno, ty boha. Pak je tady... Tohle je Cartman, tohle je Kenny, tohle je Wendy a tohle tu je Jimmy. Jimmy s Timmy vlastně na tom Swordu, no jakoby Jimmy, no tohle to chápeme se, prostě je takovej cripple, no. No. Jakoby ono. A vlastně ten, co se schovává, tak se vlastně může schovat za tyhle ty 4 postavičky, v podstatě ty hlavní ústavní postavy vlastně ze South Parku, pomocí ano. Tady jedné knížky, že vlastně se stačí jenom na to kliknout a instantně prostě budete tady tohle ten. Takže takhle se vlastně budeme schovávat a vlastně ten, co bude hledat, vlastně si ještě může koupit nějaký věci tady v shopu, který vlastně mu pomůžou k tomu, aby právě našel toho, kdo se schovává, takže to bude dělat vlastně Porty. Já se, nebo jestli ty budeš dneska ten, co se schovává na začátek a já si tě instantně vychutnám, to bude zajímavé. O, dobře, jak instantní kávu. Hele, každopádně máme tady teda nějaký ty coiny, máme tady KFC kybníky a já mám to vlevo, ty máš to vpravo. Dobře. Jo, já jsem si tady vzal právě ty KFC kybníky, ty jsou prostě na to, abyste neměli prostě jenom hunger, prostě KFCčko, tady máte lidi, jestli máte rádi KFCčko, napište to do komentářů. Já už jsem KFCčko dlouho mít neměl a dlouho mít teďko nebudu, když je furt ta karanténa, že jo? Však dáme jídlo, bráško. Ke mně to nejezdí. No, tak to je potom špatný. Nicméně, ten, kdo vyhraje dnešní souboj, potom získá tu krásnou korunku. Mám jenom jednu. Ne, neber to, ty instantně si to dáš na hlavu, já už to úplně totálně vidím. Vrať to! Co s tím uděláš? Co s tím uděláš? To je zmetek. Dobrý, já jsem tam. Nicméně, jdem se do toho vrhnout a Porty, ty vlez prosím tady do toho Hydr modu, já půjdu do Seeker modu a jednoduše máme na začátek tady ty smrti, takže to máme nastavení, že tady jako Porty, já máme teďko jednu smrt a Porty, ty si můžeš teďko vlastně změnit. Tak jo, se změň. Dej si nějak. A... Počkej, aby to bylo věrohodnější, jak se ještě do ruky vezmu kýbl. Ježišma. Tady ti otevřu dveře a můžeš prosím se jít schovat. Děkuji. A to zase tím zavřu a jinak lidi, časovač dáme na 3 minuty, po 2 minutách už se ten, kdo tam bude jakoby prostě se schovávat, tak už se musí začít hejbat. A vlastně jo, já už jako řekni, až budeš schovaný a nějak to jakože můžeme rovnou, jo, koukám, že Porty se změnil, takže nebude Cartman. Nebudu, no. No, to je úplně jasný, totálně. Já si dám tohle. Nicméně, já bych si mohl dát nějaký ten armor, že jo, na sebe, já si dám, klasika, že tak to nic jiného, já si na sebe nedal tohleto, že? Ale každopádně už asi můžeš, ale.
Už můžu, jo? OK. No, tak v tom případě já si jdu na tebe hezky posvítit, takže já tady instantně si jdu lidi zapnout 3-minutovej timer a jdem se od toho vrhnout, takže jo počkej, já demen jsem si ještě nekoupil žádný věci, tak jo počkej, to já si koupím nějaký bonus ještě za to teda jako. Počkej, to já mám ještě čas. To máš ještě časík, já si zatím vezmu tadyhle nějaký ty Spawn Total Randy Marsh, nevím co to sakra je, ale prostě mělo by to instantně portyho najít. Randy Marsh. Takže. Kde je? Nějaký kámoš, který prostě tě začne instantně hledat. Randy teda... Marsh je táta Stena. Věčko, jestli jsi do Randy Marsh, maybe? A jako, nechci mi říkat, ale on teda jako vůbec nic nedělá, jo? Teda on jako stojí na místě, takže je to úplně totálně k ničemu, co jsem teďko tady udělal. Tak to je dobrý teda. To je fakt jako super, no. Ale... Třeba spavnujeme tady druhý, já jsem si koupil právě 4, jo? Takže... Ty jsi koupil 4 Randy Marshy, který nefungují. Jakože jo, no hele, tady můžete jít dokonce dovnitř, tady do té školy, že instantně tady dáme dalšího Randyho. Vůbec nic nedělá, jo, takže... Jako možná, když se k němu přiblížím, tak něco bude dělat, ale já to radši nebudu pokoušet. A já jsem spavnul všechny 4... Počkej, jsi říkal, že když se k němu přiblížím? No já, když se k němu přiblížím. A ty ho vidíš, viď? Takže někde bude v blízkosti Portyho, podle mě. Když jsi naspavnoval 4, tak asi je uvidím. Počkej, takže já si myslím, že Porty bude tam někde na tom začátku, tam, takže to já tam vlastně tě půjdu. Já si myslím, že ti nepomůže to, že jsem řekl, že ho vidím. Sakra. Respektive je. Jinak tady potom může jako ten kdo bude hider, tak může ničit takovýhle signy se South Parkem jako na tom napsaným. Mm-hmm. Zatím teda jako fakt nikoho, kámo, fakt prostě nevím. Kámo, ještě 17 sekund máš na to prostě a pak se už musíš hejbat. Počkej, jak jako musím hejbat? No, musíš hejbat. Jak jako musím hejbat? No, jakože musíš... Ne! Kámo, já tě instantně viděl! Víš, jak jsem tě poznal? Jak? Ty jsi měl tu hlavu, prostě to tělo měl úplně tak na stranu. A já, že však takhle ta postavička nevypadá. Ne! Nice! OK, to takže... Super. Takže tohle bychom měli, vlastně vyhrál jsem první kolo, ano, krása, takže teď to tady můžeme zavřít. Co, kam jdeš Kenny? Tam půjde Kenny, si tam zaseknu. Já jsem instantně... neviditelný. Ne, já tě vidím. Aha, dobře. Já jsem si teďko hodil teďko survival mod, no a můžu si do toho v podstatě teďko vrhnout, takže... Ok, kádám sunker. Přesně tak, já si kád sundám teda armor, jsem si sundal Kennyho. A jo, já už teda... Resetnu instantně ten timer. Někoho si jdeš dovnitř, a někoho si jdeš, nejsem ovlivněný tím, co jsi zdal teďkon tady předem. Dobře, tak já mám jenom 3 coiny. Já si zatím něco nakoupím, ty jsi zdal toho Randyho, jo, dobře. Já Randyho úplně nechci, protože to nefunguje asi, očividně. Randy, takový jazyk ničemu, no, jako no, co si budem. Dobrý, já tady zavřu. A já už se jdu teda, mám teda jako změnit, no, jelikož... Říkám, já vůbec nevím, za koho bych měl být. No ale dobře, tak jo, já už jsem se změnil. Já to teda sám vidím, to je úplně divný, jak jsem prostě. Okay. Jo, počkej, já si ještě musím nějaký oblek, tak to já si vezmu tady ten, to je úplně jasný. Fakt lidi divný tohleto. Takže, tak. OK, kámo, já jsem asi jakože ready. Já nevím, jestli uvidíš, ale já jsem si schválně nevzal helmu a vypadám strašně komicky v tom brnění. Šmarja. OK, kámo, zapínám start a můžeš. Můžu? Můžeš už. Jo, dobře, tak jdem na to. Prostě musím čekat lidi, jako já tady prostě budu na místě. Nechceš ty Kyle? Já kámo zase nevím ty jména, tyba. Kyle? Tady je ten, jak se mu nadává. Cedule, South Park. Sausma. Jo, vidíš, no ty nemůžeš ničit, ale to můžu ničit jenom já, hej. Nemůžu to ničit. No, to můžu právě ničit jenom já. Postala se nějak podezřele hejbe. Dobře, to nejseš ty? Tohle prostě bude hodně zajímavý, kámo. Já vůbec netuším. Tohle bude hodně zajímavý. Tohle to seš ty! Kurňa, dělaj zlo, jak jsi to poznal, sakra? Jak to poznal? Já vešel do místnosti a bys byl jediný, kdo se otočil. K-
Kámo, to jsem nemohl prostě, já jsem chtěl prostě nahrát na to, že takový to, no ten mob se většinou otočí, když k němu přijdeš, víš co? Jo, to jo, ale já jsem to otevřel, ale ty se úplně otočíš, tak křičovitě, a já úplně, to je on úplně, na 100%. Ježíši, nice. Škoda, kámo. Dobrý, tak jo, hele, pojď sem zpátky, já to zase resetnu timer, ať to máme teda krásně resetnutý. Dobrý, morf jsem si teda dal pryč. Mě to teda mu dá teda jako 1-1, prostě nebereme to 2-2, jak tam jsou jako nalevo ty, no napravo ty ty smrti. Sundej si ten armor, ať to, ať když tě jako takhle nepoznám, to bylo fakt trapný tohleto, tyjo. A na tu helmu. OK, a tentokrát teda budu zase secret, že jdem se zase zpátky. Jdem na to. A já už tentokrát teda... Hele, co dostáváme ty coiny jinak? Jo, když ničíš tu seeker blbost, tu signu. Teďko ty to můžeš právě ničit. Jo, aha, takže já musím nasbírat ty coiny teprve tady, až budu hider. Jo, přesně. I get it, dobře. Jinak jsme vůbec nevymysleli, kolik si dáme her. Já bych to viděl tak na 5. Uvidíme. Zatím je to 1-1 de facto. Podle přesně toho, tak. 1-1. Takže jo, můžeš jít, utíkej. Jdu. Já si na sebe vezmu krásný armor, tobě tady teďko zavřu dveře, abych tě neviděl. A instantně si teda vezmu teda nějakou věc, která by mi teda mohla pomoct. Což já teda předtím tady ten Randy Marsh mi vůbec nepomohl. Used to make hiders sick, make hider dance around... What the fuck, co to je sakra za věci? Já si koupím lidi tuhletu věc a to je nějaká prej věc, která mi teda umožní, že na 10 sekund uvidím, kde se porty nachází. Takže to už potom bude jenom na něm, aby utekl. To bude zajímavé. Hmm. Tak řekni, až budeš ready. No já jsem ready už. OK, tak já dávám start. A mám 3 minuty na to, abych ti teda našel. A zatím teda to voko používat nebudu. Použiju to voko až na 2 minutách, aby se neřeklo, jo? Prostě, že jak ví to, že instantně vylezu a dej to sem. Ale počkej, kdo pak to tady máme? Kámo, ty jsi tak... Ne! Kámo, to bylo poznat. Totálně, já to úplně viděl, že prostě ta postavička, že byla úplně, jak to říct, prostě jako kdyby koukala nějak jako jinak než normálně. No. Prostě stála na křivo. Jo. Ježiš. Kámo, to bylo to nejrychlejší najítí ever. Dobře, čekal jsem, že to bude jednodušší, musím to naskillit, podcenil jsem to. Musíš to naskillit, OK, tak si dejte na ten reset morf ještě, tady, protože já ti vždycky vidím jako... Kennyho. A jinak já co je to tady? To jsou nějaký jako bonusy, když taky budeš chtít potom jako nějak to třeba namodifikovat tu hru. Jo, počkej, summon more mobs. Počkej, vidíš, tak mohl bys brát jakoby víc mobů. Co ty na to? Okej. Okay. Jo, tak to už asi stačí, ne? Doufejme, protože jako jestli ne. Nebude se čekat, až to otevřeme. A přijde mi, že jich je tam daleko víc, kámo. Oh, je kámo. Tam mega moc. Dobrý, jak jsi má tohle. Dobrý. Tak jo, nice, dobrý, tak já druhý hider. Okay. Nice. Já už si to tady hezky za sebou zavřu. Dobrý. A tak. Jdu sem teda změnit. Kámo, těch tady je, ty kráso. Mm-hmm. Docela jako dobrý, teď to bude jako hodně sranda, jako abych se přiznal. Ok. Jsem dost teda zvědavý, jestli teď tentokrát to jako takhle jako nějak jako dáš. Nicméně, ale já se musím pořádně teda schovat tady, protože toho ti teďko nedám jako. Takovouhle výhru jako předtím, když jsi mě úplně našel úplně random. To bylo jako fakt hnus, kámo. Ale. OK, kámo, já jsem schovaný, máš tam timer, můžeš jít. A teďko je... To je prostě... Teď se prostě jsem tak schovaný úplně totálně, že ani... Ne, nic říkat nebudu. Schovaný? No, jsem schovaný. Jsi v nějakém houfu lidí, jsi někde tady mezi nima. Já ti nic říkat nebudu. Nesmím nic říkat prostě. Nesmím nic lidi říkat. Tohle nejseš ty. Ne? Jo, hele, jinak oni se taky koukají jakoby směrem nahoru ty ostatní. Jakože nestojí jo. Do mě. Když jsem vysoko a oni na mě koukají, tak jo. Sakra. Kde musíš být? Jo, kámo, hej, taky vidím, že teďko ten Eric Cartman, tak taky má jméno nad sebou, no, vidím to. Ježišmarja, já vůbec nevím teď. To je dobře. Se dám mezi tím KFCčko.
No dej si, já to uslyším. Ty to slyšíš? Ne, neslyším. Dobrý. To znamená, že ty jsi v tom případě někde v budově. Sakra. Dobrý den! Pak jste? To je fakt jako jednoduchý jak svin, no, jako co si budem. Ještě máš 41 sekund a pak já jdu už mumdá ven, jo. Jako ven, jakože budu chodit už. Já jsem mumdá jako schovaný na místě, jo. Prostě tady je furt... kola! Kola? Tady leží kola na zemi! Aha, tak to ani nevím. Já jsem zničil. Jako úplně nejvíc na pohodu zatím, no. Chceš radu? No. Zatím jsem tě vůbec neviděl. Popravdu jo. No. Ani jednou jsem tě ještě neviděl. Fakt? Ani tvůj nick jsem neviděl. Ne, ne. No, neviděl. Ježiš, tady jich je strašně moc. Kámo. Já vůbec nevím. Máš už jenom minutu, takže já už instantně jdu chodit, jo. Já už teďko budu chodit, prostě. No dobře, to nechceš ty, OK. To je fakt případě... jako weird. Počkej, co to je? Jaj, kámo, teďko to začíná ukazovat moji polohu. Do hajzlu. No to jsem udělal já? Kde seš? To ne, prostě, to nevidíš. To nemyslíš vážně, to je mega těžký. Jo. S těma mobi, jak jsme tam přidali ty moby, jo, tak to je ještě těžší, jo. Ty jsi mě fakt neviděl. Ne, furt jsem tě neviděl, kámo. Opravdu? No neviděl, teďko už tě vidím, no, protože jsem přišel trošku blíž k tobě, no, ale jako vidím jenom tvůj nick, no. What? 10 sekund, kámo, pojď. Nevím, co mám dělat, házím to sem. Prostě... Nevím, co mám dělat! Yes, je to konec, kámo, dal jsem to já. Kde? Kde jsi byl? Pojď ven. Tak ven, nebo... Co? Pojď na začátek úplně. Čau, kámo, Ježiš. Tady jsem. Víš, kde jsem byl celou dobu? Kde? Kámo, tady zatím. Tady jsem byl minulou hru já, jak jsi mě zabil úplně poprvý, tu první hru. Tak já jsem byl tady takhle. Já jsem úplně vzadu právě. Úplně totálně vzadu, prostě takový to. Ale vevnitř je to strašně jakoby OP tam schovat. Teďko nejky tam hodně těch mobů, tak je to extrémně OP. Tak to bude docela zajímavý. Nicméně, já mám bod plus, takže je to momentálně teďko, kolikže to je momentálně teďko, 2-1? Pokud to dobře chápu. Vyhráváš o jedno, no. No, takže to je celkem velmi, velmi dobře, takže teďko už mi jenom stačí. Ne, to 3-2 to je, ne? No, jakoby ty první dvě smrti nepočítáme, jakoby, že jsme zde jí zabíjeli, jakoby, když jsme tady něco to zkoušeli, že jo. Takže je to vlastně 2-1 pro mě v podstatě, když to tak vezmu. Já mám teďko ale výhodu v tom, že já jdu teďko na toho Seekera a můžu Portio teda teďko zabít. Takže si sundej armor, já jdu do toho Seekera, do toho Seeker modu. Jo, sundevám. Sundej boty, zažiješ Ameriku. A běž se teda schovat, kámo, protože tohle to bude hodně teďko zajímavý, protože jestli to teď vyhraju, tak by to značilo to, že vlastně bych možná mohl jako vyhrát celou hru, aby to nebylo zase nějak extra jako dlouhý, co si budem. Ale ty nevyhraješ. Dobře, tak hele, já to ani zavírat nebudu, já prostě tady budu koukat jako někam ven, chápem se. Jo. A řekni, až budeš ready. No, jako asi už jsem ready. Dobře, tak dám start. Tak jdem na to, jdeme hledat Portyho. I když já si teda mám furt neustále tady tohoto vočku, jo, takže to potom jako potom někdy vyzkouším. I když teda, teď to bude hodně kruto přístý teda jako. I když říkal Porty, že je ready, tak řekl to celkem docela brzo. Takže co to může znamenat? Mám takový dojem, že Porty bude někde venku. Tady. Mezi nima. Je škoda, že nevidím tvůj nick, kámo, to by bylo ještě jednodušší. No, to je úplná škoda. Tak ty jsem schovaný tak, že vůbec nebudeš chápat, co se stalo. OK, beru oko. Tak to oko mi nic nedává, kámo, jenom jak to funguje. Jak to funguje, ale to oko? Já jsem schovaný teďko, abych na 100% vyhrál. A 100% vyhraju, dle mýho názoru, pokud se nestane fakt jako nějaká špatná věc. Kámo, kdyby aspoň to oko fungovalo, ono to oko vůbec nefunguje, kámo. Musíš hodit vozem, ne? Hodím vozem a nic se nestane právě. A nebo kliknout na někoho tím vokem. Právě tlačítkem klikám a nic, kámo, vůbec. Takže evidentně jsem koupil zase další blbost, že? Kámo, no tak jako máš pravdu, těch mobů je tady teda strašně moc.
Ty kráso, tak tady, jako... Tady, kde jsem teďko, já tak jako, že chcípneš. Ty kráso, tak jako vůbec nevím, hele. Vůbec nevím. To se otočilo přímo za mnou, kámo, tak to nejseš ty. Co se tam tlemíš, ty vole? Já jsem prostě úplně OP schovaný, jakoby, to jako nej, to je fakt jako... Já bych si dal facku sám sobě za to. Až takhle, jo? No až tak, ale jsem to já, takže se nedám facku. Kámo, jedna minuta, dejme tomu teď, takže už se začni hejbat. No tak to se klidně hejbat budu. Kámo, já vůbec nevím. Dej mi jakou radu, kámo, vůbec. Radu? No. No, když potřebuješ na záchod, tak si musíš někam... No prostě jsem na záchodě, to už jsem se přiznal. Kámo, kde ten záchod? No a teďko na ní ten záchod nenajde. Kámo, ty můžeš někam dovnitř, ani vím celou dobu. Co to, ale, kámo? Dobře, tak já jsem šel někam, kde jich je trochu míň a jsem v jídelně. No to jsi mi teda poradil, kde je kámo jídelna, teďko... Prej trochu míň, jak si srandu! To je tady míň lidi, než na tom záchodě, koukni se na ten záchod! To ne, kámo! Kámo, jste nejlepší, já tady můžu skákat a dělat kraviny, já se nikdy nenajdeš mezi nima! Jseš to ty? Jo, jo. Ne. Do hajzlu, to... kámo! Rese, no kámo, je to hotový, kde seš? Vyhrál jsem. Jo, vyhrál, kde jsi? Tady ten, co skáče. Já tady skáče víc lidí. Tady jsem, tady, teďka u tebe, pod tebou, tady smetek. Top. Kámo, no. To jsem vůbec nevěděl tohleto teda. Jako já, kdybych věděl, že se takhle naspavnou hodně, třeba do tady tý, do tady, aha, jsem spadl, do tady tý toho, aspoň jsem naspavnul rychlej, do tady tý, teda na ten záchod a prostě do těch jídele na tohle, tak bych klidně některý despavnul, jako. No jasně, tak ty to tady můžeš taky despavnout, no. Kde? Si mám gamut 0, nebo počkej, já si dám gamut 2. Tady je, že too many mobs, tady... no, že 20, okay, 20 těch můžeš dělit. Čili to bych 60. No, a asi tak to necháme tak. Uvidíme, jako, jak to teďko bude probíhat, ale ježišma, vyžvajzl. Eriku, dipič. OK, takže hele, dáme to teďko jednoduše. Poslední kolo, ať to není prostě nějak extra dlouhý. Teď budu teda Hydra já. A... Erikové! Co? Cože? tady jsou Erikové. To je jedno, já se teďko cíkr, oni po nás nepůjdou, dobrý. OK, takže otevřem to, lidi, a jdeme teda, kámo, ježišma, o tej blbnou. Jdeme na poslední hru a dobrý. Já se teda jdu někam schovat, protože tohoto teda bude hodně, ale hodně zajímavý. Dobře. Co mám třeba za tohodle? Protože jako, ne že ne, jako jak si právě, že jsi byl někde nahoře, tak jako já jsem vůbec ani nevěděl, že nahoru můžeš jít, jo, někde, jo. Já jsem to taky nevěděl, ale minulou hru, když jsem tě právě hledal, tak jsem to zjistil. Ty kráso. Pěkný, jo. OK, hej, tak já jsem kámo asi ready. OK, zapínám tak já stopky už tak... a jdem na to. Tak se já si tě najdu. Tohle to bude hodně taky zajímavý. OK. To je tady furt strašně moc. Je jich tu strašně jako, ale. Furt jako, tady mega moc. To jak jsme to tam tady jako naspavnovali, tak jako já jsem si ne, že ne, myslel jako, že prostě budou tady jako po čtyřech, jenom čtyři, že se třeba jako tady přihodí, jo. Ale prostě to jako nešlo. What? Tady jenom je ta? Jak se mu nadává? Ta třída školní, školská. Aha. Kámo, já prostě nevím, jako tady je takových místností, že to je... Ježiš, tady jich je tolik, kámo, já si seš někde tady, tak tě nenajdu. Ty říkám, já prostě ani nevím, jako těch místností tady nahoře, já jsem... Co, no, kurně, já jsem večku možná se prořet do Cože? Nic jsem neřekl. Nahoře? Kurňa. Nahoře? Co pak jsem to slyšel o hořejšku? Nic, kámo. Pane záchode? Pane záchode? Že vy jste na záchodě? Já nevím, kolik je tam těch lidí na tom záchodě, hele. Kolik jich tam je? Já nevím, já nepočítám. Musíš říct si. A ty musíš zůstat na jednom místě, nebo se hejbeš normálně? Já se hejbu teďko, no.
Jo? Jako v té místnosti se hejbu, no. To se tady hejbe každý. To je na to spolehám, že jo? Ježi, já vůbec nevím. Tady zkrátím cestu trošku. Kámo, za chvilku už máš jenom minutu. Já nevím proč, ale tady ta místnost mi přijde taková... Prostě jako... Nevím, co ti k tomu říct, no. Jako, už byl jako kousek ode mě, no. Byl? No. Prostě jako byl jsi, no. To nejseš ty! Jako, ale nemůžu ti říct, v jaký místnosti, viď? Protože ty jsi byl v hodně místnostech, já tě viděl. No, to je to. Jsi ty, nejseš. What? Já nevím, co jsi ty! Prostě jako je to jednoduchý, no. Já jsem úplně ztracený, to jsi ty? Do jizlu! Já se to vykašlu! Noise. Sakra! Já jsem tě ale našel úplně na random. Počkej, ty jsi byl celou dobu v té místnosti, v té třídě? No. Jako i když jsem tam vešel poprvý. Jo. Ježišmarja. A já právě najednou jsem se spletl a řekl jsem něco, že nahoře a já do hajzlu. Tak jsem to využil, že jo. Ježiš. Tak jsem to prostě random využil, kávo. Ale tak vyhrál jsem aspoň, že tak. Nice. Do háje. A dobrý, to fakt to bylo jako hodně jako, jak to říct, vyrovnaný, protože fakt je to hodně těžký. To je dobrý, to je to hodně těžký, vlastně a ty kráso, pěkně jako, pěkně. Nic moje lidi, ale to bude všechno z toho videa, doufám, že jsme si hide and seek po dlouhý době takhle užili a třeba příště se můžeme zkusit změnit třeba do něčeho jiného. Tak se zatím mějte a zatím čus. Čus.